Starý skialpinista, dobrý skialpinista, neboli je kabrňák, že to všechno přežil. Nebudeme zastírat, že lyžování ve volných terénech opravdu není stejně bezpečné jako třeba fotbal na upraveném pažitu. Mnoha lavinovým nehodám se dalo studiem sněhu předejít. V případě jiných by mohlo být všechno jinak, pokud by kamarádi u sebe měli pípák, sondu a lopatu. Radio Beat to řekla vedoucí obchodu s outdoorem Namche Stores, skialpinistka a držitelka českého ženského výškového rekordu Soňa Boštíková. Rakouský učebnice skialpinismu, když začínají mluvit o skialpové výbavě, tak na prvním místě neřeknou lyže, ale na prvním místě řeknou pípák, sonda, lopata. Aby si člověk uvědomil, že vlastně dobře, lyže jsou prostředek, ale je to, jak kdyby člověk sedal do auta bez airbagů nebo bez zapnutých pásů. Prostě Rakušáci to mají otočený. Bezpečnost na prvním místě. Někteří kamarádi tomu říkají svatá trojice, tak už bych měla přestat být tajemná, říct, co to vlastně je. Když se pohybujeme na skialpech, pohybujeme se většinou mimo sjezdovky ve volném terénu, ten může být lavinézní, takže se může stát, že nějakou lavinu strhneme nebo v nějaké lavině zůstaneme. Proto bychom měli s sebou vozit lavinový vyhledávač, říkáme mu pípák, lavinovou sondu a sněhovou lopatu. Tyhle tři věci by měly patřit nerozlučně k sobě, protože když máte pípák a nemáte sondu, tak toho člověka nedohledáte, když nemáte lopatu, tak ho nevyhrabete. Pípák funguje na principu, má vysílač, který vysílá na určitý frekvenci, ta je mezinárodně daná, domluvená, pro všechny výrobce je stejná, takže pípáky od různých značek jsou mezi sebou kompatibilní a vy, když jdete na túru, máte ten pípák na sobě, to taková krabička, jak mobil třeba velká, a zapnete se na vysílání. Když se pak stane nějaká lavinová nehoda, ten člověk zůstane v lavině, všichni ostatní si přepnou na příjem a přijímají ten jeho signál, který on vysílá, a můžou ho najít. Pomocí sondy ho pak dohledají, kde je přesně, pomocí lopaty ho vyhrabu a pak už umějí všechno, co mají, a zachrání ho. Pronikly do tohoto odvětví také odlehčené a vůbec moderní materiály? Většinou každý výrobce si k tomu pípáku dodává svoje sondy a svoje lopaty, ale je to tak, že sondy se pohybují v dílce nejkratší od 240 centáků až do 3 metrů. Můžou být různě tenký, různě silnější, můžou být lehoučký karbonový, můžou být ocelový nebo hliníkový, a samozřejmě člověk si zde zase musí říct, použiju to jednou za rok příležitostně, nebo jsem závodník, chci to co nejlehčí, nebo jsem skoro profík záchranář a budu opravdu to několikrát za zimu vytahovat a používat v akci, a podle toho si volí ten materiál. Stejně tak je to u lopatek, některý jsou úplně lehoučký, mají třeba karbonový rukojeti, a když tohle použijete třikrát za zimu, tak je klidně možný, že to zlomíte. A nebo mají už velký list, aby se s tím opravdu dalo makat, protože se to používá třeba každý 14 dní. A nemusí to být jenom záchranáři, můžou to být i lidi, kteří učí lavinový kurzy a furt někoho zahrabávají, vyhrabávají, protože to trénujou. Tak když budou mít nějakou pidi lopatku, kterou si bere normálně holka na vejlet s partou kamarádu, tak asi se upracujou. No.